Praha. Hej kámo, tak už půjdeme na ten karneval. Teď ještě není, to jsme jako jediný dva, který tady čekají. Jako nemusel si pozvat tady celou partu, jo. Ale kotě, počkej, kotě. Tak s tímhle ses už posral. Ty jsi to spíš posrala. Uhni. Říkám ti uhni. Jakže uhni? Tak to je těžce nasena. Jsi fakt debil. Ajojojojojoj. Ty jsi to posrat, ty jsi řekl kočka. Cíl zaměřen. To byl jedno z mých obrů. Takže musím ho zabít. Počkáme si na karneval, až bude. Souhlasím, pane. No jasně, že budeš souhlasit, ne? Debile ještě, aby ne. Jo. Už je karneval. Joši. Co ještě? No stará bába, kraje na nebi. Tak ty musíš být hodně ožralej. To si piš. Jako co si myslíš? Au. I. Kotě, jako co bulíš? Jedem. Já. Ta Praha je dobrý místo, je hodně lidí na zabití. Ne, jenom musíme zabít jeho. Kubu. Silda jsem. Jdeme. Tak, už jsme tady. Jo, tady to vypadá hezky. Jaký hezky, to tady je hnusný, musíš říct. Já mám rád Prahu, já jsem si tu narodil, ty blbečku. Au. Tamhle. O sakra. Co? Co je kamera? Hele, uklidni se, ty cigána. Já nejsem cigán. Buď ticho. Počkej. Ne. Au. To je on. Panebože, to je on. Kdo? No, ten, o kterým jsem ti mluvil. To je on. Ano. Hele, můžeš uhnout? Jak asi? Já si dám hezký plášť. A jedu za ním. Co to je? Prebože, já jsem psycho. Jedu za váma.
Dobrý den, milá paní. Viděl jste Jakuba? Jsme, jo, zaškrtí. Ne, neviděla. To je velká chyba. Co to? Co se děje? Kdo to je? Absolutně nevím. Co? Jsme úplně k ničemu. Aha, to jsem si mohla všimnout. Dejte mi hubené, ten můj zklamal. Mě to nezajímá. Co? Co děláte? Podej. Pane bože, to doprovedl. Ježiši. Pane bože, já se bojím. Aby se taky neposral. Ty z mě padej. No přesně. Always. Kdo vy jste? To je právě tu otázka. Jaká otázka? Já jsem robot. Tak nazdar. Pane bože, proč nepanekuříte? Protože jsme ležralí. Aha. Já se ti ještě vem s ním. Pane bože, co se to děje? Jo. Pane bože, robote, ne. Pane bože, on omdlel. O můj bože. To nejde ženská. To je debil. Pane bože, co se to stalo? Ti řeknu, co se stalo. Ty umřeš. Bom. Jawajs. Párech ty mrtvá. Konec zajímáš. Wap. Probože. Jo, ty debile. Probože. Jsem úplně vybledlej. Probože. Probože. Au. Dávám healing. I co? Vejme nesmrtelný a zabijeme, ale my nejsme super hrdinové jako ty. Kdo řekl, že jsem super hrdina? Alaj. Umřeš. Tak to chci vidět.
Always. Můj plášť. Nazdar. Já nevím, co máme dělat. Zachraňte se. Jo. Tebe tak budu poslouchat, ty stará bábo. Jo. Ja. Nazdar. Jo, boys. Ja. Ja. Always. Já se vytratím navždy. Nazdar. Konečně. Nazdar. O 2 měsíce později. Always. Jo, mě to pořád bolí. Musím si to píchnout. Nebo takhle. Ja. Nazdar. Bože. Nazdar. Oh my gosh. Tady toho teda máš. Jako co myslíš, padej. Au, jako. Au. Au. Padej. Au. Víš co? Hehe. Sakra. Ty debile. Tau. Wait. Puzerante. Ježiš. Podej. Podej. A už mi to zase hoří. To je karma. Pozor na to. Nazdar. Always. Jo. Always. Ja. Always. Jak chceš.
Je mi jedno tvůj fotr nebo brácha. Ahoj. To vlastně neměl říkat. Ahoj. Je mi není mi líto, protože to nejsou tvoji rodiče, ale vůbec se takhle necítíš. To si přetnal. Jak si myslíš, že jsem takový dopad? Nevím, psychopat. Ty vole, už je ser. Always. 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 Blbačku. Už mi nech bejt. Always. Au. Au. Tohle si přehnal. Jak jsem přeci Freezemana. Už se bojím, bu. O můj bože, on umí to kleju. Chcípně. Ty vole, jak ostrý. A už se jí drží huba. Já jsem mr. Co? Chcípně. Čau, kámo. Já nechci mluvit. Ten týpek mi dal. A tě zase zmlátil? Co myslíš? Pane bože. Víš co, dám ti taky moje schopnost. Ne, to nemusíš. Můžeš taky utočit. Dám ti taky. Ne, já nechci. Always. Já nechci, fakt, děkuji. Fakt nechci, já budu radši svůj jako normální člověk. Tak běž. Ty voga, fakt potřebuješ nějak... Já chci být normální člověk, kdy to konečně pochopíš. Hej. Co to? Co chceš, můj smrade? Já chci fotku. A máš telefon? No. Za to mi číslo?
Ty malý smrade. Cože? To jsem ti proved. Já žiju. Vrať mi to. Ale ty jsi nějaký cholerik. Ale léčím se, prosím tě. Javejš. Au. Ty máš hlad? A co ti zase přeskočilo? Já nevím. Protivnej na mě byl. Ach jo. Pane bože, co je to z tohleto armádu? Ne, my tě zabijem. To nejde. Co? Nazdar. Co si dovoluješ? Co si dovoluješ ty na mě? Co? Jo. A co jsem vzala úplně bez schopností? Co jsi mluvila? Rejfy? Co chceš, Rejfy? Budeš bydlet někde nahoře. Nahoře a kde je nahoře? Kde? No, tak jo. Beru. Hej, kámo, jaký je to bydlet nahoře? No, já nevím, hrozně. Jo, hrozně, já si myslím, že to je super. To si jen tak myslíš, ty retarde, vole. Always. No, nazdárek. Ale bože. Pane bože, je zase tohle. No, jaký tvůj postižený kámoš? Jaký postižený? Já umím posílat sítě, to jsem si nově naučil. Já to umím. Nazdar. Ty umřeš. No, vidíme, kdo umře. Silan. Cože?
Op. Hej. Pane bože, tak jsi normální? Jseš ty normální? Ty jsi mi zabil mýho kámoše. Já si myslím, že máš jednoho. Já mám ještě poslední 3. Zase. Ja. Ja. Pane bože. Tady to se začíná rozpadat. Pane bože. Jakže rozpadat? No, začíná se to tu rozpadat. Musíš být v klidu. Nebudeš v klidu. Já jdu letět. Já se tu takhle přisaju. Ty přinasereš, ty debil. Já si tu přinaseru? Ty se přinasereš potom ke mně. No, pojď za mnou. No. Říkám ti, ať půjdeš za mnou. Jak chceš, já si tě tady hezky dám. A nazdar. Cože? Paše, ty seš debil. Co jsi říkal, že jsi debil psychopatický? To jsi posral. Ty jsi tak posral trenky. Au. Nion bum. Ty den debil. Stejně jak předtím. V tom máš pravdu. Always. Au. To je všechno na tebe přisaj. Pane bože. Jdu pro tebe, kámo. Cože? Chci být. Jawajs. Au. Pane bože, ty jsi debil. Ježiši, pomoc. Ty. Musím z toho vyskočit. Hop. Pane bože. Co jsem to provedl? Co jsi to provedl ty s mým barákem? Ty vole. Always. Já nejsem takový super hodina. Pane bože.
Skoč na postel. Jo, už jdu na to. Ježiš. Ty nebudeš někde skákat na postel. Budeš vždycky za mnou. Au. Always. Jau. A ty vždycky půjdeš a bum. Jau. Bože. Je. Je taky nesmrtelný. Ty. To je frajer, co? Jej. Ne, chtěbejc. Au. Idíš, jaký frajer než ty? Jaký frajer, no, tak to uvidíme. Au. Tě zmizím. To se ti moc nepovedlo. Bam. Njun. Víš co, já na tebe dám virus. Virus ne. Skákejme. Au. Hop. Ježiš, můj kalhoty. Já na tebe to hodin. Ježiš, to neuděláš. Spíš. Prosím, měl slitování. Já si na mě taky neměl slitování, takže nazdar. Do prdele. Ať to neprskneš na mě. Ty jsi fakt zrůda. Ty jsi zrůda ještě větší než já. Pane bože. A teď nazdar. Jaký nazdar. S tebou bude nazdar. Nazdar. Hop. Já si to... Bam. Čum. Ty vole, ani střílet neumíš. Bože, děkuji. Máš zač. Jsi frajka. Jo. Akorát teď musí skočit. Jakže skočit? No skoč. Ne, já nebudu skákat, už rozhodně ne. Skáč! Bože, že to tam hoří. Je to psina, když se chce. Ne.
Já tam nemůžu dostat. Probože. Ne. Ne. Bože. Ježiši, ty se spoblil. Ježiš. Já už to nevydržím. Nevydržíš. Jsem myslel, že jsem zmrazil, na toho si zabil. Bohužel ne. Snad ten barak na nás teď nespadne. No to já taky doufám. Jasně, že brá. Ne. Teď, ne, musíš někde utíkat. Jo? Jo. Ale musím někoho zabít, takový hnědého debila. Jo? Babuš, já ti pomůžu, počkej. Jo. Ach jo, jak ti mám pomoct? Jsem tě nezabil pořád. Ty vole. Pomoc mi. Jaká chce? Později jsem mu to zarejpal do mozku. No. Moc se ti to tady nepovedlo. Máš pravdu. Jo. Pozor, au. Jau, ajs. Au. Tohle zaplatíš. Nebo spíš ty. Ty se mnou budeš tady takhle hrát? Ano, hrátky s tebou. Co to zaplatíš? Rocket Ranch, co tady máš? Je. Au. Au. Jo.
tohle jsem si už vyřídil. A ne se mnou, ještě ne s kým. Nazdar. Už to nefunguje. Ah. Kdo ty seš? Kdo seš, sakra, ty? Nevím. Na takovýhle... Jsem tady připravena. Au. Jste? Co to mě má províst? OK. Čemu třeba na to dá? Vidí a ano, to zmizelo. Šváb. Jsou brouci. Fuj, to jsou brouci. Kdy tě rozežerou. Ne. Nech mě už bejt. Co je to počejto? A jo. Já ho zabila. Kde to jsem pracem nahatej. A proč jsme smrtelní, já jsem normální. Bože. Hlavně buď v klidu. Buď v klidu. Co za tohle? Sebe na tý máš karný. O ježiši. Always. Co to je za místo? Zabít jsem ho mohl. Jo, já tam mám díru. Jdeme se tě podívat do Moskovny. Do Moskovny, cože? Co to máte? Čau, mami. Čau. Čau, bratře. Tak co? Jaký byla cesta do Paříže? Fakt skvělá, hned se mi to tam líbilo. Já a ochutnal jsem špagety. Špagety? No. Nejsou z Itálie? Nejsou. Nejsou. Teda ochutnal jsem žáby. Fuj, žáby. Žáby? Co? Jaký žáby se to meleš? Fuj. Do žáby jsem ochutnal. Tohle budeš uvězněný navždy. Co? Bože. Jste v pořádku? Co děláš? Ne, nic. Jdu záda? No jasně. Co? Je za tebou vždycky.
Synáčku, já nevím, jak se směla mohl všimnout. Co? Fakt za mnou? No. Pane bože. Jsem myslel, že je mrtvej. Jaže je mrtvej. Co to zase meleš? Co tohle nechápu? Tohle nechápu. Co to kurva je? Hele, držu borači, jo. Nejseš plnoletej. Plnoletej? Je mi už 20. 20? Ty děti ale rostou, co? Je mi 20 a jsem pořád u vás, to je za nesmysl. Jau. Pane bože, bratře, co děláš? Mám úplný stek, pane bratře. Au. Hele, můžeš už přestat? Nemůžu. Au. Au. Přestaň, matko. Au. Co ti přeskočilo? Mami. Pane bože. Pane bože, tady ten koberec, ty ho nesnáším. Tady ten koberec, proč ho nesnášíš? Ty zkazil mi celý život. Co si to provedl? Pane bože. Počkejte, nám by to klebituje. Bratře, ty jsi zbláznil. Nezbláznil. Počkej tady. Co je? Hajzle. Počkej, to je chlap z Prahy. Co chlap z Prahy? Můžu to už nechat? Šípně. Jau. Pane bože, to je realita. To je realita, takže minule, co se stalo, tak co se to nestalo před těma 2 rokama, pane bože. Co před 2 rokama? To umřel můj brácha. Brácha? Jo, to ti ještě nedošlo, brácha mu umřel a to byl náš otec. Teďka jsme se zase vdali. Takže? Proto si to tady rozbíjel. Já jsem myslel, že táta umřel. To byl jeho brácha. Počkej, to nedává smysl. Tenhle svět nikdy nedával smysl. Ano. Ano. Ohně, bratře. Jaký bratře? Táto. Mě zajímá, co to tady s tebou děje. A mě taky. Kamoši žijou? Ano. Já nevím, co se to tady děje. Hele, uklidnit se, jo? Se nemůžu uklidnit. Ty chcípáku! Ty jsi mi zkazil celý život. Au. Au, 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 au. Jau. Jau. Au. Au. Au, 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 au. Já nevím, co tady všechno dává smysl. Chcípně. Proč to byl tvůj brácha? Proč jsme za ní byli otec? Proč by bylo 5? Umře.
Co se to tady děje? Ty jsi nám zabil otce. Ano, protože to je největší debil na světě. Co to je debil? On nezná nic prostý slova. Co to je prostý slovo? Matko blbá, byl jenom s bratřem. Cože? Ježiši. Ty vole. Musím tě převízt do tohohle jiného světa. A jak asi? Jaký normální svět? No, jaký asi normální? Ty meleš. A já jsem mrtvej. Ty nejsem mrtvej. Bože, co jsem udělal? Zkus mě zabít, třeba se tam objevíme. Objevíme, když se tě ještě zabiju? Fajn. Zkus mě zastřelit, pak si zastřel sám sebe. Okay. Zdar. Ještě jsi mě nezastřelil. Sakra, umře. Pane bože, ty jsi starší. A ty jsi starý. Pane bože, co to s námi stalo? Já nevím. Kolik ti je? Mně je 53 a mám Alzheimer. Já mám Alzheimer. A mě mi 25 a jsem hezký. A mám 3 holky. Cože? Já mám Alzheimer. A ty máš 3 holky? Jo. Co děláš, ty debile? Trénuju. Debile, vole. Ty keši. Co budeme dělat? Já nevím. Co dělej to? Já nebyl super šoknost. Ty máš fakt Alzheimer. Asi jo. Už je to tím tak. Ne. Co když ti zabil? Já ti prohledám mozek, co? Ano, prohledám ti mozek. Proč? Říkám, že ti prohledám prostě mozek, tak ti ho prohledám. Ty vole. Dám tě perfousi. Tady je to uříznu. Aha. Můžeme se tě podívat na mozek. Ty vole. Zkusím ti ho vyndat. Tohle je jeho mozek. Vole, takhle vypadá i můj mozek. Tak
Tak to je pěkně nechutný. Takhle. Jejda, já jsem tě kopl do hlavy. Kterou máš prázdná. Ty vole, já to musím nějak prohledat uvnitř mozku. Tak já to zkusím. Takže to takhle udělám. Já. Mám. Já to musím nějak zachránit ten mozek. Já tady dělám nějaký blbosti. Počkej, jdeme ten řeken. Tady, jo. Musím ho tam píchnout. Tak. Je normální mozek a já ho tam jdu hodit. Takhle. Hop. Hotovo. Hustý, tobě to funguje. A už mi to funguje myslí, už ho nemám. To je skvělý. Jo, to je. Ty vole. Tak skvělý, díky. Takže díky. Když ti nikam nejdeme. Tu prohledám mozek k tobě. Co? Co děláš, bratře? Si takhle nebudeš mít fajn, vole. Ejda, já jsem úplně urval hlavu. Tak mi to tam dá. Takhle. Do prdele. Dám mu jednu hlavu. Takhle. Kukuřici, bum. Takhle. A izolepu, bum. Takhle. Bum. Takhle. A to. Ježiši, opravdu děkuju. Fakt vypadá jak debil. Opravdu děkuju, radši se zabiju. Co jsem to vytvořil? A spáchal sebevraždu. Jsem zabil svýho bráchu. Tři vole, a on ještě vyléčil. Počkat, jaký to je vlastně svět? Rok 2038. Nefunkční svět, ani to není opravdový. Jde. Zkusím se zabít. Co se mi stane? Dělej už. Vybouchni. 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 Jinak si zlo... Au! Pledo. Proč já pořád žiju jenom? Za pse. Víš co? Já se užám sám. Ej, kámo. Zbuď se, kámo. Bratře. Já nejsem tvůj brácha, já jsem tvůj kámoš. Ježiši, to jsi ty. Ty vole. Tvůj frajer u mě byl. A já si myslím, tak držu.
Jo. Jaký je rok? 2026. Dimence. Normál. Konečně. Pane bože. Mě zajímalo, co se to dělá a co se děje s tebou prostě. Co asi? Čeká venku na tebe spoustu fanoušků. Co? My už se neudržíme, pomoc! My už se zachraňujeme na sobě. Já to dlatím. Já už jsem u něj doma. Ty vole, to je frajer. Kámo. Hrdina můj. Pane bože, je tu první fanoušek. Ty vole, to je tvůj kamarád. Máš štěstí. Padej. On ho zabil. Já jdu za něm. Ahoj, super hodina. Pane bože, už další. Neumíš. Pane bože, já to tady musím odpálit. Cože? Mám si regen? Regen? My se musíme ochránit. Ochránit, ok. A hodíme tam tady tu bombu. Proč? Na fanoušky? Ježiši. Boom. Co je drsnej. Zabili jsme všechny fanoušky. Odboj. Jakoby proč? Já nevím proč. Já jdu lítat rozdor. Má depky, jak mu umřela máma a táta a bratr. Ale molotov já jdu hodit na jeho postoj, tak je to jedno. Aspoň je tu hezký horko. Co to je za barely? To je z práce z té jeho brigády. Ty vůle. Jde. Chci to chci zkusit. Tak já taky letím. Au. Edu. Já hořím. Pomoc.
Co chceš? Jo, ale tady mi do toho, že hoříš. Já by viděl tebe hodně. To byl si všechny fanoušky, jsi jako ten psychopat Homelander, nebo jak se jmenou. Jakým jsme roce? Můžeme se přesunout do roku 2025 a můžeme to být dřív. Jo? Ano. To je dobrý nápad. Jdeme zbít Homelandla, co tam veleš? Jsme na něj 2, takže nás nemůže moc zabít. Jo, ale má zase lasery. Lasery, a ty nás nezabijou. Jo, máš pravdu. Ale Homelandíku. Co chcete? Umřeš. Co? Zabije ti už nevím, jak se jmenuje. Cože? Jak chcete. Jako co děláš? To funguje? Au. Se ti moc nepovedla. Já jaká? Au. Au. Neon. Chcípa. Neon. Freezeman. Jo, ty jsi vlastně Freezemanu. Jo, jaký Freezeman, mě nezajímá, to by tě měl. Ty jsou normálně fakt zmra... Kamo. Oh můj bože, ty jsi ho zabil. Proč taky ne? Faj. Krapláš se mu hýbe. Já se to zbrásit. Podpal ho. Co? Podpal ho. Nebo zastřel ho, jestli to dá. Nefunguje. A co jsme zmrazili. Počkej, ty máš taky super schopnost? Jo. Umí schořet. Proč to nevyužil? Nevím. Padej. Neon boom. Dej mu virus. Virus? Chceš? Fuj. Podobně. Jo. Bumerandle. Co chceš? Zemřít? Ne. To jsem nadal. My chceme jenom tvé srdce. Srdce. Nazdar. Bam.
Jsi to zabil. Frajer. Ona mu praskla hlava. No, to má za to. A co? Že on chtěl zabít. Je protivný. Já ho nemám rád. Jo. Co je tady to? Já nevím. My můžeme stříkat barvy. Co to? Zkusím to na něj stříknout. Ne, stříkni to na zem. My se můžeme obarvit. A jdeme se obarvit, prosím tě. Nejde? Jo. Kámo, koukej. Já to mám zelený. Ale je to docela silný. Padej. Jo, guys. To je docela skvělý svět. Jaký svět? Teď jsme Já? Jsme 2025 a teď budeme 2026. A jo. A co se se mnou stane v roce 2027? Cože? Pane bože. Díky, že jsme zachránili. Změnili jsme budoucnost. Počkat, co? Jo. Jsme asi změnili budoucnost. Padej. Au. Bum. Bam. Bum. To je fakt zábava. Au. Au. Jsem fakt zábavný svět. Aha, jo. Au. To je fakt zábava, že? Jo. A já se chci vrátit do mý minulosti, mě to zajímá, já už si to moc nepamatuju. Tak jo. Teď je tvé minulost? Ano, takhle jsem vypadala, když mi bylo 3 a mě 6. Jo, to je fakt dobrý, když mě je 6. To je tvůj kamarád divnej? Ano, tati. Ty máš nedostního tátu? Jo. Ty máš smrade. Au. Ty máš bratra? Co? Bratra? Už je, ti umře otec. Ty jeden chcípáku. Nekaž budoucnost. Jak jsme jí kazili. Jsem ti zabil otce. Tu kudrante. Bum. Co děláš? Bum. Koznič. Bam. Au. Co jsi to provedl? Jsi fakt nebyl. Pane bože, ty jsi retard. Jsem ti zabil táku. Jsem frajer. A ti? Jsi v pořádku?
bum. A bum. A bum. Tatínek by tady měl mít tu nesmrtelnost, jo? Tak to jdeme zkusit. Jak tu mrtvou? A teďka jsem pamatoval, že tady vybouchla bomba. A my to jsme přežili, takže uvidíme. Bom! Fuj, vidíš? Přežili jsme díky mně. Kdo bys? A jo, ty jsi to pamatoval. Hehe, když bychom si to nedali, byli bychom mrtví. Jo. Chup. On by to měl být ještě jedna. Je? Jo, ok. Je to jedna. Pojď do mě. Pane bože. Pane bože. Zabava. Jo. Jo, a ještě by tu měly být 2 silní. Už je vidím. Tak. Jste to mohli přežít. Taky jsme si dali tohle sračku. Ok. To je fakt dobrý. Jo, je mi jedno, že jsme změnili budoucnost. Jo. Bam. Natáhl se strinky, ano. Počkej, ale teď by tady mělo být velký TNTčko. TNTčko, co to meleš? Já nevím, ale mělo by jich tady být hodně. Bam. Oh! Ty vogo. Já jsem naživo. Fuj, teda chod. Ano. Jak jste to mohli přejít? Já nevím. My jsme letěli do Brazílie. Co tam dělal? Co asi zachránili bychom se. Barák vypadá dobře už. Jo. Mě zajímá celý život. Jsi byl malý. To by si nechtěl další, to je horší než to. Jo. Teď to jste jsme státu přežili. A pro nás je už nikdo nepřežil.
Ty brečíš? Ty brečíš? Jo. Byl to smutný příběh. Smutný příběh. Já se přesunout třeba, nevím. O můj bože, to je Adam a Eva. Eva? Já, to jsem já. A jak to máte, jak je tohle? Fakt hrozný, my nemůžeme žrát jablko. Víte, že o vás píšou Bible? Bible? To je pro nule. Já je. Pro nule. Jako já. Je pravdu. Ale vím, že jste nahatý. Jako co myslíš? No, to je psy. Co to je pes? Pes? Jdeme plodit na zdar. Utíkej. Jo, já jsem zapomněl. Oni ještě nevytvořili Regan. Ježiši, tak. Vem si ho. Dávám. Pane bože, co si to tam dávají? Jo, nevím. Jo. Bože, co když to zkazíme? Mě zajímá, co se stane. Jo. Dělej. Nazdar. Co je? Si to bylo doma levu. Já. Je mi to jedno. Mě zajímá, co se stejnou stane. Jo, to máte za všechno. Za co to mají? Pom. Já všechno. Ježišu, mrtva Eva, ona je na půl. Bom. Byla jenom hlava. Hele, Adam tam hoří. A mi bože, to je Bůh. Ne. To je fakt Bůh. Ježiš, do prdele. Jsi tu zasek. Já. Jun. Je na zdarvy prckové. Bom. Ježiši, oni zemřeli. Tak rychle. A se mi nezdá. Mně se taky nezdá, že Bůh existuje. Jau. Je mi z vás zlé, až teď toho vole, tady hoří. A umře. Umře. Já jsem Bůh. Vždycky je, že jste zabili tam toho Homerandla, protože řekl, že on je Bůh. A já jsem Bůh. Já taky se vytvořil, jak se říká, vytvořil se Hitlera. Jo, já jsem ho vytvořil, no. Vytvořil se však. Au. Co ty tam čumíš? Bye. Čau. Au. Tě rozbáčknu. Hoď mu virus, ok. Dělej. Ej, máš. Co děláš? A zamrz ho. A musíme zmiznout. Ne, zabijeme Boha. Ok.
My jsme smazali Boha. A jo, on je pryč. Au. Musíme se vrátit zpátky. Kde se jsme? Au. Jau. O 5 měsíců později. Hej, kámo, bych být jako ty. Jo, chceš? Jo. Hej, co jdeme vytvořit? Jar glass, ok. Bom. Hop. Ok. Hop. Přibliž se k tomu. Ok. Pum! Tak, teďka já. Kde je nos? To posral. My musíme vytvořit asi já. Bam. A je tady pro tebe. Tak tady vytvořím. Jak ji vytvoříš? No za tebou. Za mnou. Ty ji vytvoříš očima, ano. OK. Tady máš. Děkuju. Ještě ti musím dát tohle. OK. Teďka pro mě. OK. Takhle. Promiň. Vadí. To tady pohnojil. Já? To je hloupost. Tady máš virus. Tady máš virus. Ale ty jsi takový debil. Stejně budeme do jiného světa. Připište ke mně. A nazdar. Co? Ještě zmrazit? Možná. Nazdar. Jsi debil? Bo. To je hustý. Zabím tě. Čau, jak se zabijeme teď? Mám dobrý nápad. Okay. Au. Puh. Jak teď? Takhle. Skoč tam.
Okay. Jako my už se můžeme zabíjet jakkoliv. No. Mion. Já udělám salto. A letím. Vidíte. To jsou tyhle koule. Jak teď? No takhle. Společně, jak chceš. Tohle jsem chytil od tam toho černýho muže. Jako od tam toho, jak jsem ho zabil. Jak jsem ho dál zabil, jo. Nazdar. Jo. Jo. Jak teď? No takhle. Co tady? Co se s borákem? Já si... Zkus ho zamlát. Jak teď? Ukážu. Běž tam. Yes. Já žiju. Jak teď? Jo. Fakt skvělý. Já si myslím jako. Já jsem tu jediný živý. Jak teď? Umrzli jsme. Nebo bez vzduch. Fakt skvělý jako. Jak teď? Nazdar. Ty debile. Ty debile. Já ti dám debile. Pane bože, jak teď? Potopíme se. Hra lipka. Da. Konec.